Dobrý den u nového e-sport podcastu. V šestém kole se na Slávy Plzni i Jablonci projevila pohárová kocovina, u které jsme mluvili už v pátečním díle. Tentokrát se naopak podíváme na tým, který už play-off evropských pohárů hrát nemusel a opanoval i díky tomu po prvním dějství Fortuna Ligy první místo, to znamená na Spartu. Co stojí za dobrým startem Letenských, jestli ho tým Pavla Vrby udrží a co čekat od Sparty dál v sezóně a jestli je opravdu reálný útok na titul, na to všechno a spoustu dalšího se dneska zaměříme s redaktorem deníku Sport Honzou Backem. Ahoj Honzo. Ahoj Martine, dobrý den. Začněme možná od posledního zápasu proti českým Budějovicím. Za mě to bylo utkání, které jsem vlastně od Sparty za ty uplynulé roky moc neviděl. Znamená tah na bránu, 90 minut snahy zabít zápas po Stramačioniovsku. Dobrý systémový výkon a taky vlastně určitá nezlomnost proti jindy dost nepříjemnému soupeři. Bavili jsme se v sázkařských typech, jak Budějky dokážou zatopit Spartě. Já vlastně hrozně nerad říkám, že takovýhle zápas by ještě Sparta loni zremizovala. Bavili jsme se kolikrát o těch jako falešných světlých zítřcích, ale vyvrať mi to, ale mám pocit, že teďka je to opravdu trošku jiný než těch posledních letech. Je to jiný hlavně v tom, že Sparta, byť už tam i měla jako bodovou ztrátu v úvodu té ligy, tak je úplně jiný dojem z toho, jakým způsobem ona dokáže kontrolovat zápasy. A zrovna utkání s Dynamem bylo jako zářným příkladem, že by to skončilo 1-0 a furt jsme se mohli bavit o tom, že na konci mohla být nějaká standardka, blbá situace, Sparta třeba ten zápas nemusela vyhrát. Ale to jsem z toho přesně právě neměl ten dojem, že by tam něco přesně tak. Měla ho jako to utkání, měla prostě pevně pod kontrolou a víceméně jediný, co tomu výkonu chybělo, tak byla větší produktivita, s čím se Sparta paradoxně pro ní potýká víceméně od začátku sezony, ale čistě tím výkonem a tím projevem a tím sebevědomím jako souhlasím, že to byla Sparta, jakou by asi Pavel Vrba chtěl mít. Kontrola, sebevědomí, to jsou prostě přesně ty dvě věci, které jsem od Sparty za ty poslední roky neviděl, čím se právě Letenským podařilo teďka vybudovat za ty poslední měsíce pod Pavlem Vrbou. Já si myslím, že to je nějaký jako proces, který Pavel Vrba tím svým umem a schopnostmi ještě jako pozvednul a možná trošku urychlil. Je to jako složení více faktorů. Sparta má, aspoň já mám informace, nejlepší kabinu za poslední roky. Co se týče vztahu mezi hráčema, atmosféry v té kabině, nějaký chuti pracovat, zlepšovat se, což samozřejmě bylo jako gro Tomáše Rosického. Spousta lidí si řekne, že mu to trvalo díl, než možná muselo. Ono se to ale neudělá úplně přes noc. A další věc je, že se ve Spartě zlepšují hráči. V poslední době vidíme to například do samozřejmě Adam Hožek, Adam Karabec, Ladislav Krejčí, Tomáš Wiesner, Matěj Polidar, David Hansko hraje stále líp a líp, Filip Souček, jako těch hráčů, co najednou se zlepšují, je dost a Sparta má mladý tým, takže tady to je vlastně ten trend, který by ona měla mít, že ten tým bude postupně lepší a lepší, protože ty hráči se zlepšují. Dlouho to tak nebylo, teď to vypadá, že se to konečně děje. Kolikrát právě Sparta koupila nějakého hráče, ale vlastně ten se třeba buď zhoršil nebo vlastně stagnoval. Teď si myslím, že právě i když třeba, já nevím, někdo vyletí ze Strahova nebo se třeba vrátí, že jako Tomáš Wiesner, u kterého to bylo takový jako různý, že v těch posledních letech i ty zdravotní problémy. Vlastně pokud se podíváme na tu Marotku, tak jo, jsou tam nějací hráči, ale třeba u Ladislava Krejčího je to vyloženě specifický případ. U dalších dá se říct, že nějakým způsobem něco přetrvává, ale nepřijde mi, že ta Marotka je tam tak rozsáhlá. A teď mi řekni, jestli to tím kvůli tomu, jako jaké typy hráčů si Sparta do toho Ačka vybírá, anebo jestli třeba i ona tím, jak vlastně zrekonstruovala teďka Strahov, proto něco udělala, já nevím, nějaké podloží trávníků a podobně. Je to na Spartě pořád velký téma, protože i teď ta Marotka nějakým způsobem je poměrně rozsáhlá, určitě rozsáhlejší, než by Sparta si představovala. Oni tady to řeší furt a samozřejmě, co je pravda, tak teď se jim trošku vyhýbají takový ty svalový zranění a věci třeba z tréninku, že když už tady nějaká absence, tak je to buď případ Ladislava Krejčího staršího, což se čemu se dá těžko jako nějakým tréninkovým procesem předejít, anebo nějaký zápasový věci, typicky Bořek Dočkal. Takže je pravda, že tady v tom směru je to trošku lepší. Určitě tomu pomohlo to nový tréninkový centrum a to zázemí, který má opravdu Sparta jako na špičkový úrovni, jako bezkonkurenční u nás. Ale furt si myslím, že ještě jako nejsou úplně spokojení, že furt těch maroduje jako na jejich vkus hodně. Jo, jo. No, když se podíváme na ty marody dlouhodobé, tak dvěma z nich byly třeba David Hansko a Filip Panák, ze kterých je teď naprosto klíčová stoperská dvojice.
řekl bych, suverénně nejlepší v tuhletu chvíli v lize, i když si to člověk porovná vlastně se Slaví, kde se to nějakým způsobem točí, jsou tam vždycky nějaké absence, teďka uvidíme, jestli David Zima v blízké budoucnosti půjde pryč. To znamená, to mně přijde vlastně jako klíč k úspěchu. Viděli jsme to vlastně u té velké šance, kterou David Hansko nastartoval. Dokážou prostě zrychlovat hru, což u spartianských stoperů mně přišlo v těch posledních letech jako anomálie vlastně. Ale ty zdravotní problémy, to mně přijde jako zásadní bod. Myslíš si, že můžou zůstat zdraví i vlastně po celou plochu té sezony? Nemyslím si, že mají o tolik menší šanci se zdraví jako případně jiný stopeři v lize. Už ten vzorek těch zápasů je poměrně velký, co se týče Filipa Panáka. David Hansko, byť v každém zápase jako z něj máme pocit, že po nějakém tom souboji už třeba jako nevstane, tak vždycky vstane a už další dobu jako drží. A souhlasím, že ta stoperská rolice se stabilizovala. Vlastně Sparta má 4 čistý konta ze 6 zápasů, což taky úplně nebejvalo v jejím případě. Byť si teda nemyslím, že to je úplně ten nejklíčovější jako post pro trenéra Vrbu, ale pro ně je důležitý to, že oba ty stopeři jsou herní a hrajou jako přímočaře a rychle nahoru, což je pro Spartu jakoby, na tom ona má tu hru postavenou. Dostat prostě míč přes jednu, dvě řady komu nahoru, ideálně k Adamu Hoškovi, případně Jakub Pešek, David Mober Karlsson a oni už si potom poradí. Někdy líp, někdy hůř, viděli jsme to s Budějovicema, že si tak dobře neporadili v té koncovce, ale to je to gro. Jako, a vidíme to i kolikrát, že Sparta prostě víc třeba to obehrává vzadu, než to bylo dřív. Může to vypadat jako, tak trošku jako bezradně, ale je to spíš jako čekání na ten prostor, kdy se dá dát ta kolmá přihrávka. Málo kdy u Sparty vidíme jako opravdu nějaký jako neadresný nákop nebo nějakou akci, která jde jako hodně po šířkách. Je tam spíš dlouhý obehrávání, často, to prostě bylo za poslední často, roky úplně furt. Často je to prostě jako kolmej balon nahoru, což je přesně to, co chce Pavel Vrba a má na to vhodný typy hráčů. Michal Sáček si velice dobře umí hledat místo mezi těma řadama. Adam Hořek samozřejmě taky. A tím, že Sparta hraje s křídelníma hráčema, opačně, co se týče Kuba Pešek je vlastně pravá hra na levo, tak oni se stahají prostě do středu a taky si umí ten prostor najít. A myslím si, že právě ta hra křídelních hráčů je jako naprosto stěžení pro Pavla Vrbu. To jsou prostě posty. Já jsem se tě právě chtěl zeptat, jako, co jsou teda pro něho ty klíčové posty? Jednoznačně křídla a krajní beci. To je jako je alfa omega a vidíme to i teď třeba na případu Tomáše Wiesnera, kterýmu bychom mohli směrem dozadu vyčíst strašně moc věcí a Pavel Vrba mu je určitě jako vyčítá. Ale furt tam převažuje to, že Tomáš Wiesner je velice dobrý směrem dopředu, je přímočarej a to velice dobře běžecky a v tu chvíli Pavel Vrba, jak ho známe, nějaký ten defenzivní nedostatek jako odpustí. A v případě Matěje Poldera je to dost podobný. David Mober Karlsson tomu taky směrem dozadu úplně tolik nedá, ale právě tím, že Sparta má docela dobrý ty stopery, nebo velice dobrý, tak si může dovolit i trošku riskantnější hru, protože ať už Filip Panák nebo Dávid Hansko jeden na jednoho jsou schopní hrát bez zajištění velice dobře. A furt se ještě bavíme o situaci, že vlastně oni jsou stabilizovaní, hrají už několik zápasů spolu, ale nemají tam Láďo Krejčího mladšího, který v momentě, kdy se vrátí, tak Sparta bude ještě pevnější, ještě jistější a ještě jí to může do té výstavby hry pomoct, protože on je přesně ten typ toho hráče, který taky umí prostě zrychlit tu hru, komu přihrávku, případně vyvést balon, takže to pak ještě může Spartě výrazně pomoct. Pro mě je právě docela dobrým dokladem coachingu úspěšného ze strany Pavla Vrby doposavat právě příklad těch krajních beků, protože vlastně jak Tomáš Wiesner, tak i Matěj Polidar svým způsobem dlouhodobě byly bráni jako nějaké záložní varianty. Tomáš Wiesner vlastně byl ve Spartě. Obránce vlastně. No, to je další věc, že Matěj Polidar podle mě měl zaskakovat za Kaspera Hojera, že vlastně od začátku sezóny, ale musím říct, že i když přicházel do Sparty, tak jsem ohledně něho měl jako velké pochybnosti třeba z toho technického hlediska. Myslím si, že na tom hodně zapracoval. Je tam hodně vidět vlastně ta dynamika v té jeho hře, soubojovost, takové ty jako aspekty toho spartianského srdíčka, kterému se jako občas jako směju tady ta vlastnost, ale on mě to prostě pro mě charakterizuje hráč, který vlastně není nějakým způsobem strašně, že by jako vynikal nějakými finesami, ale prostě dře a je vidět, že si váží toho, že hraje za Spartu a tohle to jsou prostě pro mě charakteristiky, které jako mi tam dřív taky chyběly. A je to pravda a hlavně to je prostě, ať už Matěj Polidar nebo Tomáš Wiesner, to je prostě typologie Pavla Vrby. Oni to, samozřejmě Tomáš Wiesner podle mě je technicky na tom výrazně líp než Matěj Polidar, ale oni jsou obrovsky rychlí, obrovsky přímočarí a běhají jako velký, jako enormní množství kilometrů každý zápas. A tím, že právě Pešek s Karlssonem chodí do toho středu, tak oni mají tu lineu volnou a oni jsou schopní. Viděli jsme to úplně dokonale například u Matěje Polidara v prvním poločase zápasu s Hradcem,
kde se tak trochu jako kopal za uši a od nějaký 50. minuty, kdy už hradci docházeli síl a čas stávat góly, tak Matěj Bolidar prostě nespomalil. On jel ve stejném tempu až do konce a druhý poločas byl naprosto vynikající. A to je právě ono, že oni jako jsou na to výborně běžecky a ani nemusí být potom taková síla třeba na tom míči, protože u nich jde o to udělat náběh, zatáhnout balon, centr do 16, což samozřejmě oni oba zvládnou. A to je podle mě přesně to, co Pavel Vrba tam chce mít. Právě i Libor Sedláček na Twitteru se ptá, jestli Sparta ještě někoho schání na kraje obrany. Myslím si, že na pravý kraj ne, že pravý kraj je vyřešený v tuhle chvíli Tomášem Wiesnerem. A co se týče levého kraje, záleží do určitý míry na tom, jak dopadne vlastně vyšetření, který má, myslím, dneska nebo zítra Matěj Polidarovi, který střídal předčasně kvůli nějakým problémům s achilovkou. První zprávy jsou takový, že by to nemuselo být vážný, ale myslím si, že pozice levého obránce je jeden z postů, kterým se Sparta nějakým způsobem zabývá a může se stát, že tam hráče přivede, ale stejně tak si to představit, že ne. Ale je to určitě jeden z asi z dvou nebo tří postů, který ještě na letní jako nějak řeší. Jestli to s tím neudělat. Když se ještě dostaneme právě k Pavlu Vrbovi a už je to 7 měsíců, co přišel do Sparty, což mi přijde se jako dost díl, než bych si býval myslel, že mi přijde, že tam je třeba jenom čtvrt roku. Ale co se jemu podařilo předat Spartě, co jiným trenérům třeba před ním ne, jestli se to tak dá nazvat? Částečně, protože on přece jakoby přicházel v trošku jiný situaci. Když se podíváme třeba na poslední dva trenéry Sparty před ním, tak Václav Fílek přicházel ještě v takový tý post-Stramačonovský éře a neměl možná ten kádr úplně takový, jak by ho chtěl mít. U Václava Kotala to bylo do určitý míry podobný, ale tam zase třeba hrála roli ať už jako trochu vztahy mezi ním a hráči a problémy s koronavirem, kdy prostě Sparta vypadala dobře, pak jí zabrzdila pauza. Pavel Vrba má tu vlastnost, že si dokáže udělat kabinu, respektive dokáže ty hráče dostat na svou stranu. Pokud on je ve své komfortní zóně, protože Pavel Vrba má i druhou tvář, kterou si myslím třeba ve Viktorce Plzeň z tého druhé éry, z toho konce velice dobře znají, tak injekční zatím nebyl důvod, protože Spartě se jako relativně daří a vlastně až na pár zápasů se relativně dařilo i na jaře, takže vlastně Pavel Vrba je jako v tom svým dobrým rozpoložení, což on dokáže dokonale přenést na ty hráče. A je to prostě dobrý trenér. To, co Václav Fílek nebyl schopný Spartě vtisknout vlastně za půl roku nějakou jako jasnou herní tvář, tak tu, teď si o ní tady bavíme v případě Pavla Vrby, tu Sparta má a má jí víceméně od jara a teď jí tak jako, že se snaží postupně zdokonalovat, protože tý práce je tam ještě jako mraky. Sparta ještě rozhodně nemá jako vyhráno a není úplně jako kompletní tým nebo komplexní. Ale vidíme tam prostě jako jasnou herní šablonu. Takže už bys řekl, že to je prostě vrbovská Sparta. Že to je vrbovská. Já bych tam prostě nepodceňoval tu pozici Tomáše Rosického, který do určitý míry ten tým Tomáši Vrbovi jako postavil. Já jsem to myslel spíš z toho herního hlediska. Souhlasím a další věc, prostě obrovský důležitá, co taky ve Spartě roky nebylo. Pavel Vrba staví hráče na posty, na kterých mají hrát. To prostě dřív se taky s tím různě šíbovalo a měnily se ty posty a experimentovalo se a Pavel Vrba jenom když je jako v nouzi, tak to jako udělá, ale jinak prostě drží ty hráče na postech, na kterých oni jako vlastně jsou nejplatnější pro ten tým. Co mi právě přišlo, tak je ta dynamika ve hře Sparty, která mi tam jakoby dřív nějakým způsobem chyběla, je tohleto aspekt, na který se třeba záměrně podíval i Pavel Vrba, i s tím, jak vlastně on zmiňoval, že se je potřeba se podívat na Slávy. Vzal si právě něco z té slavistické hry, jakoby, dá se takhle říct? To si nemyslím. Já si myslím, že on vždycky jako měl v týmu, nebo chtěl mít v týmu jako převážnou většinu jako rychlostních typů. Měl to vlastně i v Viktorce Plzeň, že už tam byl Pilář nebo Petr Žela a František Rajtola byl velice rychlý hráč. David Lemberský ve své době byl velice rychlý obránce, on to možná tak nevypadá, ale on opravdu jako byl hodně rychlej. A vidíme, co udělal Pavel Vrba, když přišel do Sparty. Tomáš Wiesner najednou prostě šel do sestavy, rychlostní typ hráče už tam zůstal. Karlsson, velký oblíbenec Pavla Vrby. Jakub Pešek, Pavel Vrba o ně hodně stál, protože to je zase rychlý hráč. A samozřejmě Sparta má v kádru jako pomalejší typy, třeba typicky Davida Pavelku nebo případně Ladislava Krejčího mladšího, ale to není na škodu, protože to jsou vlastně hráči silný na míče, kteří dokážou tu hru trochu sklidnit, ale má tam velký jako podíl těch běžeckých typů a vždycky to Pavel Vrba ve svých týmech měl
a nahrál mu se do karet, že přesně hráči typu Tomáše Vízna nebo Matěje Pojedera, který předtím nebyl tak využívaný, tak byli k dispozici a on s nima prostě uměl pracovat a Pavel Vrba je tak dobrý trenér, že si typicky Matěje Pojedera během krátké doby připraví do takového stavu, aby on mohl v té základní sestavě hrát a hrát jako dobře, nebýt jako slabý článek toho týmu. To je prostě obrovská devíza Pavla Vrby. Je to prostě jeden z nejlepších trenérů u nás, to si můžeme říkat cokoliv, ale tak to je. Ty jsi mluvil o těch dvou tvářích Pavla Vrby. Mně přijde, že vlastně navenek to vypadá, že je vidět spíš i za toho spartanského působení ta druhá, ta určitá jako zprůzelost na lavičce, vlastně nespokojenost s některými nedotaženými akcemi, což je jakoby se naprosto pochopitelné. Jenom říkám, že mi to jako hodně připomíná a myslím si, že dost dalším lidem taky vlastně to, jakým způsobem už potom třeba byl občas frustrovaný v tom svém druhém působení v Plzni ke konci. A ty jsi říkal vlastně zajímavou věc, že on si dokáže v tom dobrém rozpoložení na svou stranu vzít tu kabinu. Jak si myslíš, že právě funguje ta dynamika mezi ním a tou kabinou a obecně v tom vlastně klimatu toho kádru jinak než v tom druhém působení v Plzni, co třeba člověk vlastně na takhle první dobrou ani nevidí? Pavel Vrba, on v těch zápasech samozřejmě působí jako hodně naštvaně a nespokojeně. A on určitě jako je, ale dokáže to relativně rychle hodit za hlavu. A když pak přijde na tiskovku, tak už je jako v klidu a vlastně v dobrým rozmaru, což v Plzni nebejvalo. A mluví se o tom, že on se prostě s hráčema strašně rád sází na tréninku o každou kravinu prostě a umí udělat to klima, ale on podle mě jako ví nebo cejtí, že ta Sparta ještě není herně tam, kde by jako potřebovala být a kde by hlavně mohla být. A i to je podle mě důvod, proč on jako ty hráče je poměrně ostrý během toho zápasu a dost po nich šlapé. Na druhou stranu on ví, že si to může dovolit, protože ty kluci a ve Spartě je spousta hráčů, typicky Bořek Dočka, David Pavelka. Oni poznají, když mají trenéra, který jakoby ví, co dělá a někam to směřuje. Tady ty kluci to poznají během dvou tréninku. Během jednoho tréninku. A to pak samozřejmě Pavlu Vrbovi jako strašně pomůže. Na mě to ještě působí dojmem, jak kdyby vlastně v Plzni byl trošku jako frustrovaný i z těch možností, které on tam má zlepšovat ten tým, že prostě kdyby cítil, že ví to, co mu ty novináři předhazují, ale prostě s tím vlastně zas až tolik dělat nejde. Myslím, to tak vnímáš třeba podobně, zatímco ve Spartě on má možnosti k tomu, aby třeba opravdu ten tým pozvedl výš a tím pádem je třeba i pevnější v kramflecích, jistější si třeba sám sebou právě na těch tiskovkách. Máš to ten zamý dojem? Je to určitě tak a druhá věc je, že prostě ta druhá éra Pavla Vrby v Plzni už končila takovou jako ponorkovou nemocí. Už ten návrat byl z mého pohledu jako překvapivý. Sezonu to ještě vydrželo, vlastně Plzeň udělala titul, ale pak už prostě ty vztahy se tak jako ochladly a už to bylo takový prostě unavený jako ze všech stran, což jako ve Spartě není. Jo, ve Spartě a hlavně Pavel Vrba je teď trošku jiný, protože jako nechci se dotknout Viktorky Plzeň vůbec, ale Viktorka Plzeň může mít furt punc jako regionálního klubu. Což jako Sparta nebo Slávie samozřejmě nemají. A i vím, že vedení Sparty jako apelovalo na Pavla Vrbu, jako teď je potřeba jako i třeba to vystupování, to chování, jako trošku jako s tím pracovat. A myslím si, že on jako trošku vzal si to k srdci, nabral na pokoře. Myslím si, že určitě. Takže neodpustí si nějaký ty svoje rejpnutí, to je úplně v pohodě, ale myslím si, že hodně nabral jako na pokoře, že si uvědomuje vlastně, že je opravdu v klubu, kde je potřeba i to vystupování, nejenom ten coaching a ta sportovní kvalita, ale i to, jak vystupuješ navenek a myslím si, že si to částečně vzal k srdci. Mám z toho ten dojem. Protože já si pamatuju, že jsem mluvil s lidmi, kteří nějakým způsobem pracovali s ním mediálně už i v Plzni, ale pak si třeba některé ty věci k srdci nevzal nebo se vrátil k těm svým jakoby zavedeným věcem a v tomhle jsem jako třeba i s ním pracuju na Spartě, třeba personálně, dá se tak říct. Jo, pracuju, ale říkám, u Pavla Vrby je to všechno odvislý od výsledků. Dokud budou výsledky, tak bude všechno v pořádku. Pokud přijde nějaký problém nebo série problémů, tak se to může rozsypat během velice krátké doby. To je prostě to riziko, se kterým a do toho podle mě Sparta šla. Jasný. Mění se podle tebe třeba Pavel Vrba i tím, co za, říkám, úplně jakoby principy nebo základy jako té filozofie od těch hráčů chce, ale třeba některé ty průvodní jevy, ty hry. Jakože bys řekl, že Pavel Vrba ve Spartě chce něco jiného, než Pavel Vrba v Plzni třeba v roce 2011? Ne, je to podle mě, já jsem měl tu důvod, že jsem o té Plzni tehdy psal, že jsem měl možnost práci Pavla Vrby sledovat, je to úplně stejný. On se v tomhle tom jako nebude měnit a nebude z toho ustupovat. Vidíme, že furt ten jeho způsob, o kterém už jsem mluvil před lety, jestli už to jako není přežitý, může fungovat.
Jestli může fungovat až tak, že Sparta udělá titul, to je otázka, to uvidíme, ale on určitě jakoby z toho jako nesleví. A on vlastně ani, nechci to, aby to vyznělo blbě, a on vlastně ani nemá kam. On prostě má jeden herní způsob, jednu herní šablonu, jedno rozestavení, on s tím jako moc nešíbuje, velice výjimečně. A to maximálně v nějaký reakci na utkání, nikdy ne třeba od začátku, že by změnil rozestavení už před výkopem jako na nový zápas. Takže on prostě pojede si to svoje. Jeho výhoda je, že on to jakoby má velice dobře zmáknutý a teď má i docela dobrý hráčský materiál, aby to do sebe zaklaplo. A zatím to vypadá, že to je minimálně na nějaký jako nadějný cestě pro Spartu. Myslíš si, že ho vlastně už dostatečně přijali i spartanští fanoušci, kteří nejdřív rozstřihávali některé permanentky? Myslím si, že jo. Jako vždycky podle něj bude část fanoušku, která to třeba nikdy úplně jako neskousne, ale myslím si, že většinově ano. Ostatně viděli jsme to i po postupu přes Rapid, že jo, kdy tam Pavel Vrba dělal takový ten jeho kotoul všelijakej. A já si myslím, že tady to jakoby není problém a asi nikdy ani pořádně nebyl, protože vlastně ta Vrba přicházela v době, kdy se zápasy hrály bez fanoušků, tam bychom možná pocítili jakoby nějakou jako averzi, ale tím, jak Sparta, nebo on ukázal ve spojení s Tomášem Rosickým a tím týmem celým, že vlastně nejspíš ví, co dělají a jdou nějakým relativně správným směrem, tak tu chvíli samozřejmě se to všechno jako uklidní, protože může si říkat cokoliv, ale výsledky jsou to hlavní a všechno ostatní je podružné. Je vlastně pravda, to je dobrá připomínka toho, že člověk, když třeba viděl některého trenéra, kterého třeba fanoušci tolik nemuseli, tak mu to dávali vlastně od začátku nějakým způsobem, ať už víc potichu nebo víc nahlas nebo typicky třeba s Tramačony už po pár zápasech, že jo. A pak se to s ním neustále táhlo, ať už dělal cokoliv a Pavel Vrba právě měl tady tenhle ten čas na to si bez zaplněných tribun třeba něco tam dát dohromady vlastně nejdřív. Protože v tom jsou ještě problematně, v tom jsou ještě jako rozdíly, jo. Ať už to byl András Tramačony, nebo to byl Václav Fílek, případně Václav Kotal, tak dobrý trenéři všechno, ale viděl si v jejich případě jako věci, které tě minimálně zarážely. Ať už nějaké jako rozhodnutí nebo pění na nějakým jako personálním složení toho té sestavy. Vždycky si mohl říct, tohle to prostě to, jako to jde hlavou proti zdi. Typicky Václav Fílek, jak točil stopery a tedy. Ale u Pavla Vrby tady to jako nemáš. Ty si málo kdy řekneš po zápase, jo, Pavel Vrba to prokoučoval, protože on tam měl dát tady toho hráče. A jo, to tam jako to se moc neděje. A ty fanoušci jako by cítějí, když ten tým vede někdo, kdo jako opravdu ví, co dělá. To, že to nevíde vždycky, to je úplně jasný. Ale ten signál, že ten trenér prostě ví přesně, co dělá, je hrozně důležitý a ty lidi to vnímají. Taky vlastně ta persona, velká osobnost, o který se jako hrozně dlouho na Spartě mluvilo, tak myslíš si, že i tohle to jako takový ten alfa samec macho jako nějaký, který vlastně v té kabině, takže je to na té Spartě potřeba? Nemyslím si, že úplně přímo je to jako potřeba, ale je to určitě lepší, než když tam je někdo, kdo není tak silná osobnost. A Pavel Vrba, aspoň sám zprávy, tak je v tomhletom případě jako alfa, když to jako řeknu, ale na úrovni té kabiny. Což je to hlavní. Jako když to začne hodně předůst, kdyby to začalo hodně předůstat mimo tu kabinu, tak to může být právě problém. Ale co mám zprávit, tak zatím to je primárně na úrovni té kabiny a očividně to funguje. Nebo aspoň já mám jako ze Sparty, když pomeneme herní stránku, tak jako z toho týmu jako mám jako dobrý dojem, jaký on jako vyzařuje jako emoce na venek. Rozumím. Když se podíváme na právě ty personální tahy, které Pavel Vrba dělá v té jedenáctce, tak samozřejmě vždycky se bude hodně diskutovat o tom, jaká je pozice pro Adama Hloška, kam s ním vlastně, protože on je tak hrozně variabilní hráč a univerzální v tom, co dokáže na tom hřišti, že je to vždycky jako hrozně těžký. A vlastně ale na druhou stranu vždycky jako v každé pozici si člověk říká, kdyby byl trošku někde jinde, tak by tam ještě mohl použít tady tohleto ze svého repertoáru a možná je to jenom kvůli tomu, že v tom repertoáru má toho tolik, že prostě je to náročný. Na druhou stranu pro ty zahraniční kluby to bude strašně velká devíza, že on může hrát vlastně kdykoliv v té čtyřce. Teď je na Podhrotu, kde jsme ho zase vlastně až tolik neviděli ve spartianském dresu za tu jeho kariéru na Letné. Před ním je Matěj Půlkrab. Takhle se tě zeptám, jako je to dobrý řešení v rámci toho, co má Sparta teďka k dispozici a dostává to nejlepší z toho Hloška? Je to řešení, které je funkční určitě. A u Adama Hloška je jako obrovská výhra, že u něj je jako skoro jedno, kde bude hrát a stejně bude výrazný.
mě takový ty debaty, jestli je jako lepší na hrotu, nebo na podhrotu, nebo na křídle, přijdou už takový jako unavující, no. Protože už teď je jako evidentní, že Sparta si z Adama Hoška udělala jako ofenzivního univerzála a je možný, že s ním může různě šíbovat a hlavně vidíme, že jako ta jeho hra tím podle mě zásadně netrpí. Jo? Teď na základě třeba 3 zápasů v úvodu sezóny všichni řeknou, to jako není útočník. A on jako útočník na hře dával gól za gólem a sbíral asistence a byl naprosto dominantní po návratu z toho zranění. Jo? Nicméně k té původní otázce nemyslím si. Já bych při zranění Božka dočkala a to trošku vyčítám Pavlu Vrbovi, nebo já bych to udělal jinak, já bych Adama Hoška nechal na hrotu a dal bych pod ní Adama Karabce. Já jsem si to právě taky říkal, že tohle to je prostě přesně jako varianta i nasazování Adama Karabce. Pro mě trošku jako vlastně otázka, teď mu bylo 18, už je rok a půl v Ačku s Parťanským. Když přicházel, tak si myslím, že podával výborný výkony nebo určitý prostě momenty tam vždycky byly ze strany Adama Karabce. I teď, jak si vlastně vykoupal, kdo to byl. Myslím, že Jonáš Weiss mu dal ty housle a pak postupoval k brankový čáře. Neskutečný samozřejmě. Myslíš si, že se vlastně zlepšuje takovým tempem, jakým se dá očekávat vzhledem k jeho věku? Ne. A je to z mýho pohledu, jako jaká to sedu novinářsky z dálky nebo z nějakého odstupu, jedna z má věcí, která se podle mě Spartě v úvodu sezóny nedaří. A to je nějakým způsobem ukotovat Adama Karabce do toho systému, protože vlastně rok se o tom bavíme, že Adam Karabec je nástupce Božka Dočkala na té pro Spartu velice důležité pozici číslo 10. A Božka Dočkala má poslední rok smlouvy. Je samozřejmě velká otázka, jestli mu bude nabídnuta nová nebo ne. Co mám já zprávy, tak spíš ne. Aha. A teď je Bořek dočkal zraněný. Takže ideální domácí zápasy s Hradcem z Budějovic. Ideální možnost, aby právě Adam Karabec šel od první minuty na ten post desítky. Nebyl tam ani jednou. Nejdřív dá na křídle a z Budějovicema šel až z pozice náhradníka. Přijde mi to prostě škoda. Já tomu trošku vím, proč to dělá Pavel Vrba, protože Pavel Vrba má pocit, že mu Adam Karabec nepracuje tolik běžecky a bez míče, jak on by potřeboval. Jo, on, Adam Karabec jakoby má trošku svoji hlavu, on je jako jiná povaha než Adam Hožek. On není takovej bulldog, on je spíš trošku jako bohem a prostě netahá tolik, jak by určitě tahat měl, takže to je něco, co na Spartě jako musí řešit a řeší to s ním. Ale já bych si představil představit, že on jako bude už víc ukotovený do toho systému. I navzdory tomu, že spousta lidí třeba řekne, že ještě na to nemá úplně od první minuty. Ale to prostě, jako on je takový talent, že pokud ty šance nebude dostávat, tak se to těžko bude někam jako posouvat. No. Takže to mi přijde, že je škoda, čekal bych. A chci věřit tomu, že ještě ve zbytku té sezony, která vlastně bude skoro celá, ještě tady v tom směru Sparta se někam posune, protože Adam Karabec jako může být jejich budoucnost, bude ho potřebovat 100%. Zastavíme se u toho potenciálního neprodloužení smlouvy pro Bořka Dočkala. Čím se vysvětluješ? Vycházím z nějakého dojmu, jak tu situaci sleduju. Nejsem si jistý, jestli Bořek Dočkal je hráč, který může být nějak extra týmu prospěšný z lavičky, jestli to je jakoby ten typ. A nedá se úplně zastavit věk. On samozřejmě jako není tak starý, jak bychom si kolikrát mohli myslet, že se bavíme o Bořku Dočkalovi samozřejmě. Ale prostě rychlostně to jako není ideální a nezrychlý. A pokud Sparta prostě chce být i evropský mužstvo, což rozhodně chce, Tak mám obavu, že už to může být prostě málo. Jasně. Na druhou stranu přišlo mi, že právě těsně před tím zraněním se už Bořek Dočkal konečně dostával do nějaké formy, jaké jsme ho aspoň místy znali, třeba v období předtím, než odcházel do Číny. Takže nemáš vlastně pocit, že konečně už hodil za hlavu třeba to dlouhodobé zranění, které ho prostě nějakým způsobem svazovalo, možná i trošku právě zpomalilo a že se ještě dostával na nějaký level, kdyby Spartě mohl být prospěšný, podobně jako třeba Josef Užbauer ve Slavii. On prospěšný být může a určitě ještě bude, ale v některých těch atributech své hry on už prostě jako se nezlepší. Teď navíc zranění kolena, takže uvidíme vlastně, jak on bude vypadat po tom návratu. Tak já nechci říkat, jako, že je jistý, že Bořek Dočkal po sezóně ve Spartě skončí. Furt se může stát ještě třeba roční nějaký překonací období, ale můj názor, a já ho říkám další dobu, že Sparta by měla pracovat na tom, prostě, aby se posunula dál. A byla hlavně připravená na to, že Bořek Dočkal třeba
nebude k dispozici, nebo prostě už to výkonnostně nebude takový, a to jakoby musí být Adam Karabec. Tam nikdo jiný v tuhle chvíli jako v úvahu nepřipadá. No, pokud se budeme bavit o ještě Adamu Karabcovi, jak si myslíš, že právě se s ním dá třeba pracovat na tom aspektu pracovitosti, protože to je třeba něco, s čím s ním určitě pracovali už vlastně i ve Strahovské akademii, snažili se mu to vštěpovat. Když jsem se s ním bavil svého času pár měsíců předtím, než vlastně vstupoval do Ačka, tak říkal, že no, snažím se bránit, ale moc mi to nejde. Myslíš si, že to je způsobený tady tímhle s tím, nebo prostě třeba on má občas fakt jako problémy zapnout v tomhle tom aspektu a může ho to potom vlastně svazovat i do toho velkého fotbalu, do kterého určitě Sparta bude chtít nějakým způsobem vyslat a už i mohla vyslat vzhledem k tomu, že tam byly nabídky třeba od Olympique Marseille. Já si nemyslím, že primární problém Adama Karabce je to, že tolik nebrání, protože nebrání ani David Mober Karlsson a Pavel Vrba nevypadá, že by ho to nějak úplně jako extra trápilo. Problém je pohyb Adama Karabce bez míče. To je prostě to, co třeba má Bořek Dočkal, být ve svém tempu, a to nemyslím špatně, ale prostě ten pohyb má. Neustále chce balón, tak to u Adama Karabce jako tolik není. A to si myslím, že je to primárně, co vadí Pavlu Vrbovi. A moc jako způsobů, jak to do něj dostat, není. Jako hustit to do něj a případně mu samozřejmě sebrat jakoby tu minutáž. A prostě on se musí jakoby chytit za rypách tady v tom směru. Ale já si myslím, že Sparta má dobrý personální obsazení vedení klubu, aby tadyhle ty věci řešilo. Že si myslím, že to budou schopni nějak vyřešit. S tím, že vlastně určitě Sparta chce, aby Adam Karabec dostával víc prostoru jako napříč, tak je pro mě potom otázka, že Adam Hložek na hrotu, a když by tam měl, že ještě Matěj Půlkraba a Lukáše Juliše jako backupy, tak jestli třeba tím pádem trošku i padá to, že by Sparta měla posilovat právě ve středu ofenzivy, když by to chtěla hrát tak, jak to hraje teď, to znamená s Adamem Hloškem na podhrotu. Já si dovedu představit, že pozice útočníka je něco, co se ve Spartě řeší a může být ještě vyřešeno nějakou posilou, poněvadž Lukáš Juliš je zdravotně často hodně nejistý, vlastně i teď na Maroce, a Matěj Půlkrab. Já ti řeknu svůj názor. Prostě viděl jsem ho kolikrát prostě nějakým způsobem za Bohemku, tam mi přišel super. Teď ve Spartě vždycky prostě přijde, že jako hrozně svítí ty jeho limity, hlavně v technické souhře. Teď tam taky mohl dát pár narážiček, třeba prodloužit ten útok, spojit ho. To se mu prostě nepodařilo. Já ho mám hrozně rád, ale je to tak. Člověk to cítí, že tam prostě není to takový ten zabiják jako fakt pro Spartu. No. Je to tak a on tady ty limity jakoby v té mezihře a v kombinaci měl vždycky, ale on byl, jak ty říkáš správně, zabiják v 16. On prostě tam byl jako doma a i to teď se trošku jako vytrácí. Hlavička, že jo? Místo hlavička 2-3 roky zpátky prostě by minimálně trefil bránu. Jo? A to je prostě problém. Pokud jako máš útočníka ve Spartě a máš pod sebou Karlssona, Peška, Hloška, Karabce a ty hraješ doma s Budějovicema a Hradcem a nedáš ani gol, tak je to prostě jako problém. Takže já chci říct, jako, že Matěj Půlkrab na Spartu málo, on může být nějaká varianta 2-3 případně, ale obávám se, že varianta číslo 1, pokud bychom pracovali s variantou, že Adam Hložek bude dole, ale on nebude dole, v momentě, kdy se vrátí Bořek Dočkal, tak Adam Hložek zase půjde jako nahoru. Jo, ale i tak si myslím, že Sparta ještě se kouká po typickým, jako, nebo po útočníkovi tak, nebo ofenzivním hráči. Kam si myslíš, že se kouká? Myslím, že se kouká za hranice. Jo. Takže třeba Plzeň, myslím, že většinově teďka se Sparta kouká za hranice. Jo, jasný. Plzeň, samozřejmě to každýho napadne. Já si myslím, že jsou tam tak 2-3 hráči, který by se Tomáši Rosickýmu jako líbili, nebo by se to dovedl představit, ale nemyslím si, že by to bylo téma ještě tady toho přestupního jako období. Jasný. Ale výhledově samozřejmě uvidíme, co se z Plzní bude dít, zda ty hráči v Plzni zůstanou, nebo je třeba Plzeň ještě teď prodá. A za půl roku, za rok to třeba může být jakoby téma. Ale v tuhle chvíli si myslím, že ne. Když ještě ukončíme toho útočníka, máme nějaký konkrétní zprávy o tom, třeba kdo by to mohl být, odkud by mohl být? Já bych toho jakoby nechtěl být ještě úplně konkrétní, nicméně asi to během pár dní se určitě nějak
o tom budeme informovat, protože ten trh se zavírá vlastně za 9 dní, jasně, což je krátká doba. Určitě to zjistíte, čtenáři, deníku Sport. Ale jsou tam, je tam, asi je tam v sekci eSport Premium. Je tam varianta útočník ze zahraničí. Pokud jde o ta jména z Plzně, můžeš třeba říct aspoň jedno jméno, které Pavel Vrba má rád. Jako je mi jasný, že určitě Jakub Brabec, i to se muselo řešit, že jo, ve Spartě, tím, že Plzeň ho chtěla prodat. Teď ho prodává do Arisu Soluň. Někdo další, kromě Brabce? Dovedu si představit, že by se na Spartě mohli líbit Pavel Bucha, případně Pavel Šulc. To si dovedu představit. Ale je tady to B, že Sparta ten střed pole má poměrně dobře vyfutrovaný. Takže proto říkám, že to určitě není jako otázka teď. Ale někdy třeba výhledově může dojít k nějakým změnám i ve Spartě. Může někdo odejít, může někoho prodat. Že si to dovedu třeba představit, ale že by teď se něco dělo, to si myslím, že ne. A i asi z pozice Adolfa Šátka, jako který teď je samozřejmě pod velkým tlakem, ale přesto podal hráče jako pod cenou do Sparty, jsem asi moc nechtěl. Když si vlastně vezmeme ty posty, o kterých jsme se bavili, tak pojďme si tady tenhle, jako tu nepříjemnou věc, kterou na Spartě asi nějakým způsobem řešili přes léto, malinko jenom rozebrat. Řešil se Michal Krmenčík, řešil se Michal Sadílek, žena levýho beka, řešil se i, pomoz mi právě, Jakub Brabec. Myslím si, že hráči, který asi preferoval Pavel Vrba u toho Sadílka, se o to nějakým způsobem i otřel na tiskové konferenci. Proč si myslíš, že to vlastně nedopadlo v těchto svých případech? To je úplně jednoduchý, protože Sparta měla nastavený nějaký plán nebo nějaký jako měla strategii, za jakých podmínek případně ty hráče jako přivede. A to jsou tři úplně odlišní případy. O Michala Krmenčíka reálně měla zájem, ale o hostování za 0 korun, to znamená, že by pouze převzala jeho plat, což na což Brugy neslyšeli. A Michal Sadílek, nemyslím si, že Michal Sadílek byl pro Pavla Vrbu úplně jako hráč, který ho by jako hrozně chtěl. Protože mám zprávy, že tam bylo, myslím, že to byl začátek srpna, 14-denní okno, kdy Sparta mohla jenom říct, chceme, a měla by ho tam. A nestalo se tak. A kdyby Pavel Vrba opravdu Michala Sadílka chtěl, tak Tomáš Rosický by do toho šel. Protože Tomáš Rosický vždycky mu Michal Sadílkovi mluvil jako velice hezky. Já si už myslím, že Michal Sadílek, jak je to dobrý fotbalista a všestranej, tak třeba rychlostně úplně nesplňuje to, co by Pavel Vrba chtěl, pokud bychom se bavili o Michalu Sadílkovi na krajích obrany. A pokud se bavíme o Michalu Sadílkovi ve středu pole, tak narážíme zase na to, co bylo v případě třeba Buchy, protože prostě Sáček, Souček, Krejčí, Pavelka, Dočkal, Karabec, tam je vyfutrováno. Tam jako, a co se týče Jakuba Brabce, to si myslím, že by se Pavlu Vrbovi líbilo, Tomáš Rosický mu míň, ale tam si myslím, že to jako by nějakým způsobem zamrzlo v momentě, kdy začaly být signály, že Filip Panák na tom jako je velice dobře, protože není to tajemství, že Filip Panák do určitý míry jako ohromil Pavla Vrbu těma svýma dovednostma, protože to je opravdu jako kreativní herní stoper a to se prostě Pavlu Vrbovi líbí. Takže Sparta možná šla trošku do rizika, byť ona má těch stoperů dost, je tam Ondra Čeluska, který pokud by se vrátil ve formě jako na Euro, tak to je úplně bez problému. Vrátil se Lukáš Štětina, takže jako zas takový riziko to nebylo, ale myslím si, že to byl jako důvod primárně návrat Filipa Panáka, že třeba kolem toho Kuby Brabce Sparta tak jako prošla, ale vlastně jako neudělala nějaký ten aktivní krok. Tak doufujeme, že spartianským stoperům pro zdraví vydrží, jak jsme se už o tom bavili. Dotahuje se i příchod to Lukáše Haraslína na levé křídlo. Ptá se na to taky Vláďa Lupták. Myslíš si, že může mít na základ ve Spartě, je to krok správným směrem? Určitě může mít na základ. Jestli to bude krok úplně správným směrem, to uvidíme. Já si přiznám, že ho nemám tak dobře nakoukanýho. Něco jsem přes víkend stihl, ale ne úplně nějak do detailu. Kdybych měl aspoň typově představit, co nabídne jiného než Jakub Pešek? Nebo já si právě nemyslím, že nabídne něco jiného. Já si myslím, že nabídne velice podobný set dovedností, to znamená jako přímočarost, jako rychlost, trošku horší bránění, ale to je právě to, o čem jsme se bavili, co jsou jako klíčové pozice pro Pavla Vrbu. Pavla Vrba prostě potřebuje čerstvý křídla. On prostě potřebuje být v situaci, kdy on může v 60. minutě vyndat úplně hotovýho Kubu Peška a dá tam prostě fréra, který jakoby okamžitě udělá ten rozdíl. A hra s ním může hrát i z pravý strany, takže on má vlastně ještě s Davidem Obergem jako tři jako opravdu jako dobrý křídla, nebo bude mít
Sparta to ještě nedotáhla, je to otázka asi dvou dnů. A to je právě ono, aby, že teď vlastně při neúčasti Ladislava Krejčího staršího, tak Sparta to hraje jako se dvouma křídlama. A oni jako držej, ale už to třeba ke konci v takovém tempu, v jakém by Pavel Verba chtěl, a to tady tím by se právě odbouralo. Rozumím. Když si teda shrnu, řeší se střed útoku, řeší se levý back, teď se dotahuje ještě levý křídlo. Ještě něco Sparta má z hlediska příchodu rozjednanýho? Ne, nemyslím si. Jako Lukáš Hrastýn, toho můžeme považovat jako za hráče, který se stane hráčem Sparty. A je to, může přijít, mohou přijít ještě dvě posily, ale takých mi nemusí přijít jako žádná. Je to prostě 0 až 2, ta množina, která... Je krásně jako, vengrovský. Je to, ale tak je to přesně krásně vengrovský a víme, že sportovní ředitel Sparty samozřejmě v Arsenalu pod Arsenem Wengerem dlouho byl a obdivuje ho tu jeho práci. Takže přivede jenom světovou kvalitu. Je to přesně, ale je to, no tak světovou kvalitu samozřejmě úplně jako nevím, ale... je to jenom samozřejmě parafrázu. Sparta určitě nebude dělat hráče jenom kvůli tomu, že má pocit, že je někde jako moc štíhlá v nějakým jako postu, aby jenom rozšířila kádr. Ona buď přivede hráče, který pomůže hned a bude to dobrý deal pro ní i ekonomicky, anebo prostě neudělá nic, proto jsem mluvil o té nule. Jako. Dlouhá léta bylo tématem taky to, že Sparta měla strašně nabopnalou soupisku. Teď si myslíš, že z hlediska odchodů ještě Sparta něco řeší, že já si vlastně nedovedu jako nějakým způsobem vybavit, že by nutně musela někoho pouštět na hostování, i vzhledem teda k tomu, že vždycky se tam může právě ta Marotka objevit. Dotahuje se taky právě v tomhle tom ohledu něco na Letné? Dovedu si představit, že nějaký jako redukce kádru být může, ale opravdu jako v řádu jednotek. Sparta určitě bude řešit budoucnost Václava Drchala, který v tuhle chvíli to vypadá, že asi to má do sestavy jako hodně daleko, a Martina Vitíka. Ale u Martina Vitíka je to samozřejmě vždycky to dilema, co je vlastně lepší. Dát ho na hostování v rámci ligy, aby třeba dopadl, nedej bože, jako Dominik Plechatý, který vlastně v Mladé Boleslavi nenastupuje prakticky vůbec. A nebo ho mít jako v Ačku, trénovat s Ačkem, mít teda jako ten top kvalitní tréninkový proces a hrát jako za Bčko druhou ligu, což už je nějaká úroveň. Myslím. To je něco, co podle mě na Spartě jako hodně zvažují, co je vlastně jako lepší model, z toho hráče mít jako na očích. Ale třeba v druhé lize, nebo ho dělat někam do ligy, ale jinak si myslím, že nějaká velká redukce kádru jako v případě Sparty nebude, protože ona zase nemá ten kádr tak nabopnal, jako třeba měla Slávě z Plzní. Jasně, jasně. No, ještě pokud vlastně uvažujeme o Spartě, tak samozřejmě teďka Bčku se docela hodně daří ve druhé lize a tím pádem to taky urychluje proces zrání mladých hráčů, kteří fungují jako nové posily v podstatě na Spartě, protože v podstatě nejlepšími posilami za ty poslední roky byli fotbalisté, kteří se posouvali ze Strahova. Myslíš si, že tam je právě někdo takový, kdo by mohl vylétnout v tom letošním ročníku? Upřímně to nevidím. To je takový trošku, a znovu jsem se třeba o tom bavil s kolegou, když jsme seděli na Strahově na Spartě B s Táborskem. Moc pěkný zápas mimochodem. Ten tým jako dohromady vypadá velice dobře. Oni jako třeba pressing mají podle mě zmáknutý, třeba ještě líp, než má zmáknutý jako Ačko. Jo, a jako hrajou dobře, ale není tam jako nikdo, kdo by ti jako les z toho, jako že by si řekl, jo, ten tady převyšuje všechny, ten by mohl jít do Ačka. Jo. Jako nikdo takový tam podle mě není, ale dohromady jako tým, ty kluci prostě fungují jako by dobře. Ale je to samozřejmě trošku problém, pokud ty Spartě tam ty hráči jako nepolezou, a oni polezou, akorát, že tady to podle mě není úplně ten ročník. Ale může se stát, že vlastně Vojtěch Patrák a Václav Sejk jsou v nominaci 21, můžou nabrat nějaké zkušenosti, ta sezona bude dlouhá. Ono, když máš potom odehráno 15 zápasů v druhé lize, tak zase je to může někam posunout. Takže bych to jako nevylučoval, ale v tuhle chvíli mi tam jako nikdo typu Adama Hloška nebo Adama Karabce naleze. Když si právě z těch 7 měsíců Pavla Verby ještě zhodnotíme a zastavíme se u toho, jak jsme se bavili o tom přestupovém trhu, jak jsou třeba spokojený vlastně obě strany s tím jeho působením na Letné. Myslíš si, že to, o čem jsme vlastně informovali i my, že z hlediska Tomáše Rosického to nebyl úplně trenér, který by tam byl jako priorita, když přicházel, takže to ovlivnilo jejich pracovní soužití, nebo řekl bys, že se s tím vlastně oba dva dokázali nějakým způsobem tady žít? Nemyslím si, že přímo tady to by to nějakým způsobem ovlivnilo. Když vlastně oni započínali nějakou tu svoji spolupráci, tak bylo víceméně úplně jasný, jakým způsobem se bude chovat a jakým způsobem přistoupí Tomáš Rosický,
který se chová jako furt jako nějakým způsobem konstantně, on nějak moc jako nevybučuje z nějaký tý svý jako linie. Ale byla velká otázka, jak se bude chovat a jak vlastně k tomu přistoupí Pavel Vrba. Jestli tam přijde jako velká voda a co mi tady vy budete hoši říkat, já mám tady 5 titulů, koukejte, jak se to dělá a nic neříkejte. A zatím je to taková remíza, ne? Jako, no či... a právě, že to se nestalo a Pavel Vrba jako nepřekračuje nějakým způsobem tu svoji roli, takže jsou schopni spolu jako relativně dobře kooperovat. Samozřejmě na hodně pracovní bázi, oni asi nebudou nikdy kamarádi, prostě jako byl Pavel Vrba s Adolfem Šátkem v první jejich jako plzeňský éře. A ani si nemyslím, že to je jako úplně žádoucí. Že prostě je tam i k tomu jakoby ta zdravá oponentura, oni se samozřejmě jako na všem neschodnou, ale to je ve všech klubech, ale myslím si, že jsou schopni nějakým způsobem spolu, jako, že si prostě umí vyhovět. Že Tomáš Trosický vidí, že to, co dělá Pavel Vrba, prostě má hlavu a patu a Pavel Vrba zase ví, že když on si řekne, tak Tomáš Trosický mu ty hráče, typicky třeba jako Jakuba Peška, bude schopný prostě zajistit. Nebo setrvání Adama Hloška, protože to taky byla pro Pavla Vrbu jako priorita, že aby Adam Hložek zůstal, David Hansko pro ně byl velká priorita. Takže vidí, že Tomáš Trosický zase je schopný to a oni se vlastně navzájem jako pomůžou a pak se nemusí úplně kdo ví jak objímat a může to jako velice, velice dobře jako fungovat. Takže to, když to trošku přeložím, vlastně mě na Spartě přišlo za ty poslední roky, že si vždycky jako každý tak nějakým jsem do zvůzovkách hrabal na tom svým písečku v tom smyslu, že si prostě jel každý na to svý triko a snažil se prostě nějak udržet na té své pozici. To je právě to, jakoby, že ta struktura fungování toho klubu na všech těch úrovních je prostě jako jiná a Tomáš Rosický a poslední roky i za pomoci Františka Čopra na tom jako dlouho pracoval, což je prostě věc, která třeba není úplně jako vidět jako běžnému fanouškovi jako navenek, ale pak se to přesně podepisuje jako do těch věcí, že kabina najednou jakoby má úplně jako jinou jako úroveň a úplně z ní jde jiná energie, že prostě i Pavel Vrba jako ví, kde je jako ukotvený v tom týmovém klubovém systému a každý si tu svoji roli prostě drží, což na Spartě dlouho nebylo, souhlasím. A teď to tam prostě jako je a je to výsledek nějaký jako dlouhodobý práce. To, co třeba Jan Nezmar byl schopný nastavit na Slávii, je výrazně rychlejší než Tomáš Rosický. Akorát, že Janu Nezmarovi se to prostě nepovedlo jako udržet v nějakým jako rozumným koridoru, což na té Spartě zatím vypadá, že tam takovýho problém nebude. Co mi přišlo samozřejmě před novou sezonou, nebo na první pohled to každého muselo trknout, je ten rebranding. Trošku taková neuchopitelná otázka. Myslíš si, že to vlastně na Letné je znát, když tam přijde, že ta Sparta se vlastně jako tady načíná nějakou třeba novou kapitolu, třeba i těma dresema, prostě tím, jak ta Letná vypadá, tím logem, že jo, prostě tady těmhle s těma věcma, nebo zas až tak jakoby moc ti to nepřijde. Protože mě ano, jo, jako když ty lidi vlastně vidím kolem sebe prostě těch spartanských dresech a všechno, působí to na ně prostě trošku jinak. Mně to tak přijde taky, ale co mám zprávy, tak ty lidi uvnitř toho klubu to takhle oni úplně jako nemají nastavený, že by si řekli tak a teď jako nový začátek a co bylo. Tak toho tím za hlavu. Spíš si myslím, že v tom veřejném vnímání trošku. To určitě, ale ty lidi přímo v tom klubu si myslím, že ne, že tam jako pro ně to jakoby typicky Pavel Vrba a Tomáš Lasický jsou podle mě lidi, kterým jakoby je vlastně, jako, když to řeknu, by je skoro jako jedno, co mají na sobě, jasný, jakou to má barvu. Myslím, jakože ty klíčoví lidi v tom klubu jako tadyhle, takhle to jako podle mě neberou. Ne, ale jakože i ta nálada vlastně fanoušků. To může být. Ale jakoby je potřeba tady v tom být na zemi, protože u Sparty zrovna víme, jak to umí být jako pomíjivý tady to samozřejmě. Uvidíme, jak pomíjivý to bude, jakým způsobem to bude samozřejmě probíhat i po reprezentační přestávce. Já tě moc krát děkuju, Honzo, že jsi udělal čas na eSport podcast. Děkujeme i vám, divákům a posluchačům, že jste nás dokoukali a doposlouchali až do konce. No a budeme zpátky s příštím dílem zase příští týden a budeme se věnovat reprezentaci.